dost možná jedna z našich posledních výprav sem do tohoto, na tento ostrov, na tyto ostrovy, na naše, tady do naší říše. Rovnou někdo oslavuje naše vůdcovské schopnosti, naše vedení. Protože my jsme tak nějak jako objevili, odhalili, prozkoumali všechno, co se tady dá dělat. Já ještě, co tady mám neodemknuto, tak jsou tyhle inženýři. Ještě nějakých 450 inženýrů musíme odemknout. Tak na to se dneska mrkneme. Uvidíme, co to přinese. Photo of Artisan Family, tak to je asi ta stejná rodinka, která tady je. Co budou tihle? Tak jo. Tak šup. Mačkám. What? Ha? OK. Tak znova. Take a photo. Your people are starting to get sick. Mačkám. Tak nic. Skiller One, nazdar, vítej. Počkej, oni jsou v zoo, prkínka. To proč je označená tahle rodina? To je tahle rodinka. A sakra, jsem taky idiot. Jsem si říkal, že tam nejsou ty šipky kolem toho rámečku. Ach jo. Co jsme to získali? Maintenance, diplomacy. Počkej, maintenance. Co maintenance? Co to bylo? Už to míří tak rychle. Maintenance. Co to maintenancovalo? Equipped in ships. Maintenance cost 40%. Aha, to můžu dát na loď a bude levnější. Tak dík. Zase je to rozbité? Ne, všechno. Jo, bylo to rozbitý. Máme přes milion peněz. Přes 13,5 tisíce lidí. A my musíme dělat další lidi teda. Jak to tady vypadá? To je dneska náš hlavní úkol. My nemáme šicí stroje. Rum a hadry. Tady potřebujeme 200 artisanů. To nemáme. Šicí stroje... Tady si dělají kola, kde si... Prčic. Jsem to přesunul sem, ne? Ne, tady si dělají žárovky. Tady si dělají hodinky. Tady si dělají plachty. Víte co? Uděláme to jinak. Tamhle. Tak. To produkuje. A my potřebujeme další. Kolik to je? 150 artisanů. Nemáme artisany. Dobrá. To znamená lidi. Noví lidi. Nové obyvatele. Musíme přizvat. Tady nám to krásně, ale dokonale vyšlo, že? To bylo přesně všechno naplánované samozřejmě jako do nejmenšího detailu. Já jsem si teda prvé chtěl podívat tohle, jestli zabírá všechno. Vypadá to, že jo. Co se dělá v té hře? Staví a balancuje se výroba surovin, produkce surovin, spotřeba surovin, štěstí lidí, spokojenost lidí a tak dále. Klasický ano, klasická budovatelská strategie. Jo, počkej, my máme, tady máme ještě trh. Požární stanici máme zde a zde. Ha! Je zajímavý, že tahle, ač se mi zdá jako blíž vůči to. No, to je stejný, to je. Ne, není. Ne, ok. Co ještě potřebujeme? Ten základ, hospodu. Jo, tam všechno dosahuje, dobrý. Já nevím, jestli tady mám nechat místečko na tyhle si budovy, anebo... Jestli to uděláme takhle. Uděláme to takhle. To nám přihraje spoustu nových lidí. Přihraje nám i tohle spoustu nových lidí.
Tak, tady můžeme dělat další, tady můžeme dělat další. Tady je toho opravdu hodně, co můžeme dělat. Ty z toho stres testu ti zůstane postava? Nezůstane ti postava, nezůstane ti ani zbyty postava. Navíc stres test je jenom pouze do levelu 5, takže... To je asi jedno. Počkáme, až se nám zabydlí nějaké. Hele, kde máme nějaký obyčejný hnusný chatky? Tady. Taková ta nová... Ty už čekají dlouho na upgrade, tak je upgradeujeme. Ano. Hele, za ty upgradey dostáváme docela dost influence, koukám. Okay. Tak, teď musíme upgradeovat zase dělníky, takže to uděláme zde. A máme artisany. Tak. S těma šicíma strojema... Ne, dobrý, výroba se... Trošku to... Ty hadry nejsou. Hadry nejsou, protože máme nedostatek surovin, nebo nestíhají vyrábět. Já myslím, že nestíhají vyrábět. Kolik máme všeho ostatního? Potřebujeme ty kožešiny a potřebujeme ty látky s tohle z toho. Toho máme víc než dost. To je v pohodě. A těch kožešin bychom měli mít taky víc než dost. Máme. Klesají? Máme. Rum přivezli. Rvačka o rum. 11 000 příjem. Jsme měli víc, jo. Ok, protože se chlapi bavili, že by možná šli zkusit spíš alianci pro změnu. Ne, hele, jako... Z hlediska jakoby hraní jenom čistě, je mi to asi jedno, protože jediný rozdíl je v podstatě šaman paladin, že jo. Šaman je trošku... Paladin má lepší buffy, ale šaman je prostě lepší. Asi tak. I když totemy taky nejsou špatný. Ale z hlediska jakoby té nostalgie, minimálně pro mě teda, tak rozhodně aliance, no. Ale tak jo, tak to je, hele, to spíš nechám na vás, protože já si můžu rozjet alta někde jinde, že jo, a můžu hrát za alianci na nějakým jiným realmu, to už je fuk. Teda ještě bych teda, zvažujete spíš PvE realm nebo PvP realm? Já bych teda osobně byl za PvP realm. Protože ten klasik si hodně vyznačoval s tím World PvP. A to bude velká sranda. Sice trošku pain in the ass při levelování, ale... Room není, ok. Ale velká sranda. Dobrá, probudíme tady nějaký paliče. Budou nám pálit alkohol. A pojďme tedy... Já se podívám, jestli se nestabilizuje ta výroba těch kožichů. Nestabilizuje, to znamená, my musíme udělat prostě novou. Ty krásu, myslím, nám to vleze sem. To chce nějaký god zvuky na toto. Jaký god zvuky na co? Já plánuju na vovko zvuky, no nějaký efekty a na jako takový ty followery a donaty a tohle to. No tím, že nás bude dost pohromadě, tak nás nikdo otravovat nebude. No to jakoby, to je pak výhoda, že jo, když je celá gilda, která se nějakým způsobem takhle, řekněme, chrání, brání, tak to rozhodně nebude zas takový problém. Nazdar uši, vítej. Tohle se mi tady nelíbí. Jsou hnusný. Dáme tady tyhle. Dáme tady nějaký ty nový. Jestli tady je něco novýho. Ale tady je cipříš. Ten je malý, ale... Co? Vysoký typ cipříš. U tohohle píšou, že to je vysoký cipříš. U tohohle píšou, že to je normální cipříš. Tenhle je teda v kopečku, takže je o něco výš.
že by byl nějak extrémně vysoký. Leda jakože má vidět kmen. To by nám řekl Acer, není... zase kochal, že jo, pane doktor? Ne, jenom poměřuju cipřiše, to není kochání. Kde jsme? Já se zatočil, tady jsme se. Tak. OK, a ty se mi tam taky nelíbí. Jsem myslel, že to bude tak jako velký cipříš, ale on je to malej cipříš, takže zvolíme... Tady žádný stromy nejsou, takže zvolíme klasiku zase tady. Je poplar, ten malý, já chci něco větší tohle, pořádný už. Proč se nezboural tenhle cipříš? Ne, poplar, tak. Krása. Je to krása. A nemáte teprve vyrůst? To asi ne, ne. Tady to zase tak nějak jako neroste, myslím. Tady ještě uděláme tohle. Když už jsme u toho. Cool. Jo, tady máme růže, dobrá. To je krásný, to se mi líbí, tohle. Jak jsme na tom s lidma? Doplnili se už nějak ty lidičky? No, lidičky celkem doplněný. Kde máme trh? Trh. Zde máme trh. Co nám chybí? Šicí stroje. Takže musíme ještě šicí stroje udělat teda. Ty fakt nestíhají. No, dobrý, uděláme to tady asi. Bude ještě jiná hra? Jo, bude, ale ne dneska. Jo, bude v jednu a od jedný do tří v noci. Skillerman nebude, protože já většinou hraju jenom jednu hru na streamu. Hraje se jenom prostě jedna hra. Já nemám rád takovýto přepínání, každou půl hodinu hrát jinou hru, nebo tři čtvrtě hodinu, prostě to je... nebo ničem. Dneska se hraje, ano. Zítra se hraje něco jiného. V sobotu se hraje něco jiného. Každý den se hraje něco jiného. Ale ten samý den se většinou nehraje víc her najednou. Tak, musíme teďka počkat, až se nám to stabilizuje. Farmáře zase upgradeujeme. Asi vezmem tyhle. To tady trošku zkulturníme tuhle čtvrť asi. To všechno asi. Proč ne? Takže to bychom měli teď dělníky teda. Dělníci. Je proto nám došel ten šnaps, protože my jsme, jasně no, spousta farmářů udělali nových. Už chápu, dobré. No a my nemůžeme ale upgradeovat artisany. Co jim chybí? Šicí stroje, takže šicí stroje budeme muset. A happiness mají, room nemají, ale to je v pohodě. Šicí stroje, budu muset rozjet, teda se budu muset pořád, tady ne. Tady, my nemáme dřevo. My nemáme dřevo, tak proto. Pardon. Hlavně to taky blbý pro archivy, protože tam vždy jenom ta první hra. No, jako název je vždycky první, jakoby název toho uloženého záznamu je vždycky ten první název, který je, když začne stream. Když si ale koukneš do záznamů jakoby videí nebo předchozích streamů, tak je tam pod tím tlačítko kapitoly a tam se dá vybrat, tam, když člověk změní název toho, nebo tu hru, kategorii, kterou streamuje, že jo, třeba teďka ano, pak Imperátora, pak něco, tak to tam bude rozdělený do jednotlivých jakoby kapitol a s časama, kolik měla jednotlivá ta kapitola a bude to tam, můžeš si prokliknout, což je fajn, co přidali konečně, lidi řvali už strašně dlouho, aby to něco takového přidali, kde máme tu, tady máme. Takže to tam jde. Ale ano, náhled a ta první zvolená hra a ten název toho streamu bude ten první, který tam byl navolený. To je všechno. Aha, to jsem ani nevěděl, že streamujeme kapitoly. Jo, v záznamech to tam je udělaný takhle. A tady bychom, počkej, tak kde máme tu loď? To je jedno. Vezmeme ten škuner tady nějaký, nebo máme klipra? Tady máme škuner, já chci to dřevo převést nějaký. Tady máme něco, to je fregata, ale, no, to je fregata. Nemáme nějakou expedici mimochodem, jo, máme, že jo. Mi to nehází ty upozornění. Dobrý, to bychom měli zvládnout, your crew crash jam, ok, paráda, zvedla se nám morálka, ok. Dobrá.
Takže tak. Hlavně je to... jako... je to blbý třeba dělat víc her najednou pro ty lidi, kteří ty streamy pak házejí na YouTube. A dělají to jako ve stylu, že to jenom exportujou, to znamená v YouTube, na Twitchi si v knihovně kliknete na videoprodukci a tam máte pak u toho záznamu, můžete dát exportovat a vám to rovnou uploadujou na YouTube. Jenže to nemáte možnost jak zeditovat, proto já to nedělám, já si to nahrávám ještě jakoby zároveň, takže teďka já vysílám a zároveň to natáčím. Vysílám to v jedné kvalitě, což je 1600x900 rozlišení a v 6000 kilobitů za sekundu, kdežto zároveň to ještě natáčím ve Full HD a v 60 fps, streamuju taky teda v 60 fps a natáčím to v 20 000 oproti 6 000 bitrateu. Takže ta kvalita je mnohem lepší pak vlastně těch videí, co dávám na YouTube. Bohužel mi to teda žere dost výkonu počítače, takže to je na prd. Ale jinak asi v pohodě. Tak, tady máme tanker. No ono by bylo jako fajn s tím tankerem asi něco to, ale já nemám... Jo, ok. Co jako? Virtuoso? Special visit? To jsem nějak minule... ne to. Jo, to je skvělý, že jsou zdraví. Oni byli nemocní? Military ships, jo. Virtuoso, se mi líbí, jak oni ho pojmenoval. Virtuoso. U doktora nemají, akorát ta kuločky. U doktora nemají, no, protože to nedělá. Nestreamuje víc her na jednou. Nebo v jeden stream. Takže už mi můžete upgradeovat, artisani. Počkej, tohle není upgradeovaný. To upgradeujeme. Ne, stále nemůžou, protože nám stále něco chybí. Ty šicí stroje, když jsme postavili další fabriku. Jo, oni nemají, my nemáme prostě sklad, my nemáme prostě dřevo. Nula, ok, hele, přesně to prodávat mimochodem. Tohle to přestaňte dělat asi. Jasný. Dej mi tohle, 100 dřeva. Taková rychlo zásilka, kde je ten ostrov? Tady, pojď sem, a tady máme druhou loď. A dej mi, jo, ty nemáš moc dřeva, ok, a to přestaň to prodávat, já to nemůžu zrušit tady? Aha, ok, to přestaň prodávat tady. My nemáme ryby. Je smutný, počkej, co? My nemáme ryby a brambory klesají, wow. Dobrá. I have need of a fellow professional. Destroy quest. Oh, ship of the line. Máme tady nějaký dvě, ještě nějakou ship of the line. Tady je jedna, to je ta druhá, tady máme teda jednu. Kde to jsme? To jsme tady, ok. Tak to pojďme zase semhle cesky. Pošlem tyhle dvě. Tak. 20 000, to je slušný. Ne, že bych to potřeboval teda asi úplně. Festival skončil, to je smůla. Máme všechno naplno, ty kráso. Noviny. Jo, to je krásný. To je krásný. Což se bojuje? A to je tady. Tady. Jo, ona mi útočí na moje lodě. Na moji vlajkovou. No, tak teď si může zajet sem. Musí klidně zajet, tady máme kanón, který má dosah. Co to má sakra velký dosah.
Ne. Pojďte ho zničit. Děkuji. Zpátky semhle. Proč? What the f... Ne, otáčí se, víči to líti. V pravý čas. Nice. Nevím, proč tahle loď, když měla zadá... No, jet sem, se vracela. Wow. Stupido. Chtěl bych se zeptat, když si chci založit novou postavu ve WoW jako mage, můžu si nějak vybrat, jestli bude Arcane Frostfire, nebo je to vázané na rasu. Není to vázané na rasu. Jediné, co je vázané na rasu, je to, jestli to bude mage, jestli to bude hunter, jestli to bude paladin a takovéhle věci. To je jediné, co je vázané na rasu. Ale... Počkej, co z něho... Jo, něco z něho padlo. Takže tak. Ale to, jestli to bude Frost, Arcane nebo Fire, to je, to určují talenty. Takže si to musíš v podstatě zvolit přes talenty. V současném WoWku je to takový jako trošku moc černobílý, že jsi buď to Frost nebo Fire nebo Arcane. Když to v původním WoWku ty talenty fungovaly absolutně jinak. A je to trošku komplikovanější a dost často jsou mágové různí jako hybridi, kteří se zaměřují spíš na Frost, spíš na Fire, spíš na Arcane. Nebo můžeš být full Fire, full Frost, full Arcane a tak dále. Ale vzhledem tomu, že těch variant a kombinací a možností v tom klasiku je mnohem, mnohem víc než v tom současném WoWku, tak je to daleko taky zajímavější. Ne každý je úplně stejný. A racielka je taky vázaná. No jasně, na rasu. No. Možná to půjde měnit i během hraní. V tom současném WoWku to úplně nevím, jak to je teďka. Naposledy, když jsem to hrál, tak si šlo prostě jenom něco zaplatit. Nebo hlavně jsi mohl mít dva jako dual talenty, jo, zároveň. Takže třeba, když byl Warrior, tak Warrior může dělat jako damage dealera, jako DPSko, anebo může být tank. A teď ten jeden hráč s tou svou jednou postavou si mohl mít jakoby dual talenty, takže mohl být jak damage dealer, tak tank a mohl mezi nima přepínat libovolně, během hraní klidně. To v klasiku není, v klasiku seš prostě něco a to je ono. A je to poměrně drahá sranda to vyresetovat, nebo jako ne zas tak drahá, ale není to úplně nejlevnější. Mě štve, jak když pošlete více lodí najednou, ty úkolový lodi, tak ona to nezaznamená, že tady je ta jedna z nich to. Ale že bys to jako třeba v klasiku mohl měnit jako během boje, ne, to ne. Musíš jít k trenérovi a je to docela, jak říkám, no, není to úplně nejlevnější. Ze začátku to nechceš měnit, protože na to nemáš prachy. Nebo já teď nevím, jestli to byly prachy, nebo nějaký předmět, který si tam musel dávat. Teď už si to nepamatuju, asi prachy. No a tím jsem ti odpověděl už i na otázku. Teda Vanille klasiku, já v tom mám pořád, každý používá jiný pojmy. Jedno je Remaster, jedno je Reforge, jedno je Vanille, jedno je Classic. No, v podstatě takhle. Vanilla a Classic. Vanilla je... to původní WoWko, tomu se říká původnímu WoWku bez datadisku. Classic je to, co teďka vyjde. To není úplně to původní WoWko, který bylo v roce 2004. Protože oni přestože mají verzi, která běžela tehdy, mají přesně tu kopii, jakoby tu hru, mají na serverech nainstalovanou, ve verzi 1.12, myslím, že. A chtěli jí jakoby takhle prodávat, nebo spustit, tak zjistili, že to nejde prostě. Že ta hra je tak stará, tak rozbitá, tak prostě už mimo, že to prostě nejde. Takže vzali tu novou verzi hry v podstatě
a začali ji osekávat. Začali odstraňovat, odloupávat ty jednotlivé vrstvy, které tam za ty roky přidali, takže vlastně jakoby zpětně se vrátili k té verzi. Jo, děkuju. Ne, super, nemáme žádný viry, tak paráda. Takže Vanilla je to, co bylo v roce 2004-2005. V podstatě i to, co je třeba v těch free serverech, i když tam jsou taky nějaký drobné změny. Ale klasik je to, co teďka vyjde. Protože když jsi zakládal postavu, tak jsem měl z začátku vždy napsané Frostmage a jeho skilly, takže se to dá počase změnit. Dane, kdy jsi zakládal postavu a kde jsi zakládal postavu? Jako Ofiko nebo nějaký free server nebo stará Vanilla, protože my se bavíme o klasiku a v klasiku nejseš Frost, ani Fire, ani Arcane od začátku. Tam nejseš nic, protože první talent máš až na 10. levelu a teprve pak si volíš, pak si ho někam strčíš do nějakého toho okýnka. A není to jako v současném WoWku, že když si ho strčíš do Frost nebo Fire nebo Arcane, tak ty ostatní se ti uzamknou. Tam si prostě můžeš 5 strčit do Frost, 10 do Fire a já nevím, 15 do Arcane a můžeš být takový jako hybrid, že jo. Nebo můžeš strčit všechno, to se pak jmenuje Deep Frost, Deep Fire, Deep Arcane, jo, a vše možný kombinace tam jsou. Ale myslím, že možná to je to odvislý od počtu talentů, který si do toho jednotlivého stromu strčíš, ale teď nevím, jestli ti to fakt napíše, jako že jsi Frostmage, Firemage nebo něco. V tom novém, v tom současném WoWku, který je normálně jako Ofiko, jo, tam ti to píše, jakmile si zvolíš Frost nebo Fire nebo Arcane, tak seš Frostmage nebo Firemage nebo Arcane Mage. Ale v původním klasiku nebo v původní vanile tam to takhle nebylo. První talent dostaneš až na 10. levelu, pak si ho někam dáš, nebo strčíš, že? A to je všechno. Nevím, jestli to tam specificky někde píše. Proč zase nemáme ty kožišiny? My nemáme ty kožišiny, oni fakt došli normálně. Nevím, jestli to tam někde specificky píše. Jo, jakože jsi Frostmage, Arcane Mage. Asi jo, asi to záleží, ale od množství těch talentů, který si do toho daného stromu dáš. To znamená, pokud si dáš 10, 10, 10, tak nevím, jak by to rozhodlo ta hra, ale pokud budeš mít 20 ve Frostu a 5 a 5 ve zbytlých, tak budeš asi Frost, že jo. Nevím, to už si fakt nepamatuju, je to 15 let. Co tady hledám? Nic, protože musíme udělat tohle. Ty se bavíš teďka o tom současným. Tak tam ano, tam seš Frost, tam seš Fire, tam seš Arcane. A ta otázka byla, když si, jestli to jde změnit, nebo co? Postavu jo, tak začínáš jako Frost. Frost je jako víceméně relativně nejlepší. A můžeš si to změnit kdykoliv, stačí kliknout, nebo já nevím, já nehrál BFA, takže nevím, ten poslední datadisk, ten jsem nehrál, ten jsem si ani nekupoval, to je katastrofy, ale co jsem teďka koukal, jak mám ještě Legion, tak tam, díky, tam jde změnit, normálně máš aktivovat a aktivuje si ti jiný prostě strom. Dochází nám room, mimochodem, takže jdeme na nový svět a jdeme roomovat. Tady, kolik tady máme těch kožešin? Nezastavil jsem tady nějaký ty lovecký ty. Jop, a kolik tady máme těch kožešin? Hele, spuste to. A my... Pošleme tu naši vlajkovou loď, proto, to ona je nejrychlejší. A uděláme spěšnou zásilku. Šel. Skabone, on se baví o současném WoWku, ne o klasice, takže... Tam jsou, myslím, že specializace. V tom.
V tomhle je to pořád stejné. Jsi si jistý? Seš si jistý? No, první talent máš na 15. levelu, ale máš v podstatě jakoby aktivovaný nějaký ten strom, myslím, že tam. Jo, jakože by, ty máš tři stránky a jedna je tam jakože nějakým způsobem aktivovaná, mám takový pocit a jakože ti to říká, že jsi nějaký takový mage, ale to je jedno. Ale nevím, jak říkám, já to současný vovko nehraju, takže je mi to asi úplně jedno. Brambory, no nic moc. Jak je tady ta, takhle, dobrá. Já to ještě zasáhne do toho. Dobrá. Upgradeujeme, protože nestíhaj. Jo, my nemáme... A máme chleba? Když nemáme... mouku. My nemáme chleba. Tak uděláme ještě jeden mlýn, no. Přemýšlím, kam ho prdnu. Přemýšlím, kam s tebou, mlíne. Nikam blízko skladu. Asi sem teda v tom případě. Vy... Jo, tak přestaňte. Tady je plno toho sladu. Dobrý, to asi necháme takhle. Peníze nám klesly brutálně. Chceme inženýry. Já chci taky inženýr, ale prvé musíme vyřešit rumovou krizi zase. A šicí stroje taky došly. Jak je to s nima teďka? Tady jsou? Už začíná produkce trošku stoupat. Paráda. Kožešinovou a kávovou krizi. Kávu ale nepotřebujeme, ne? Pro tyhle, ne. Kožešiny potřebujeme. Dobrá. Stroje máme, takže kožešiny, ale teď máme tři sakra ty fabriky. Oni se rozjedou, si myslím. On to bude chvilku jenom trvat, než se zase zaběhne. Kde je trh? Ne, trh, skladiště. Kabát, plus nula. Potřebujete asi ještě jednu. Jenže já postavím ještě jednu a hele, já to nechám zatím běžet s tím, že budeme dělat room, protože room fakt není. Takže room tady. Tady je quest nějakej. Jo, whatever. Provide 16 tun. Jo, to víš, že to je hotový. Affects Bombine River? What? Nevím, neřeším. Tady je jeden inženýr. Tak jo. Jo, my máme tu cargo ship. Jo. Máme cukrovou třínu? Nemáme. Máme spousta rybího oleje, ale nemáme banány. Hele, tahle vy můžete přestat, protože vás nepotřebujeme. Tak, to je jedna věc. Druhá věc je, tohle máme hodně, to je super, tohle je málo, protože není cukrová třína. Tak, já si dojdu na záchod, protože ten kombinace kafe a energieťák má na mě docela evidentně neblahé účinky, takže jdu na záchod. Za chvilku jsem zpět. Tak, tam přivezli cukrovou třtinu, takže můžeme dělat rumík. 50 noviny. Oh shit. Ne, sakra. Proč si pletu furt to tlačítko publish a edit?
Já mám furt pocit, že publish je nalevo a edit je napravo, a tak nic. Když zase ti potom kafe a energie, jak už jdeš po dálnici a auto si nechal doma. Co? Kde? Jak? Ne, jenom jsem takovej... Já energiťáky moc nepiju, takže... No to hlavně na mě, většinou já jsem to pil jenom, když jsem měl zkouškový. Když jsem měl zkouškový státnice a takovýhle věci, takže... Většinou... Co je tohle? Jo, to můžete zastavit asi. Můžete taky zastavit. Takže já to většinou nepiju. Někdo to chlebtá každý den, že já ne. A se mnou to hlavně nemá úplně jakoby účinky. Nic. Na mě to nemá úplně takový ty účinky, jako co se nespání týče. Kde to bylo? Kam zmizela? Na mě tady. Na mě to má spíš účinky ve stylu hyperaktivity a jakoby větší pozornosti třeba, proto jsem to pil, když jsem měl zkouškový a učil jsem se třeba na státnici nebo právě na nějaký zkoušky, protože mě to zvyšovalo pozornost. Byl jsem schopnej... Nemáme zlato. Byl jsem schopnej držet větší pozornost a hlavně díl. Tady máme spousta cukrový třtiny. Nastavíme novou cestu na 50. Naložil to? Ne, ok. Dobrý, fajn. Ahoj, Smilo! Znáš ty vtip? Neznám. Já si většinou vtipy nepamatuju. Takže... Jo, natočíme na Pirátu. Proč tady jsou, na Piráty, proč tady jsou nespokojený? Co jim chybí? Jo, aha, jídlo. Proč nemají jídlo? Proč jim tam nevozíme jídlo? ty kráso. Tři bude stačit. Z dlouhodobého hlediska. Ono se to pak zajede. Přitadlo si vidlo. Takhle jednou ráno jsem si vzal místo kafe vodu Red Bullem a po 20 minutách jízdy na dálnici jsem si uvědomil, že jsem zapomněl auto doma v garáži. OK. Ten sklad hlavně nestíhá taky. Tam bych chtěl druhý sklad, ale ten tam není úplně kam dát. A ve větší vzdálenosti je to asi zbytečný. Jak to tady vypadá s tou produkcí teda? Cukrový třtiny a kafe. Kafe je slušný. Kolik vozíme kafe? 15. Vozte víc kafe. Vozte všechno kafe. Teď je to jedno. Tak. Jste všechno kafe. Tady to vypadá jak teda? Je tady uskladněný to kafe, nebo... tři. A káva jako taková je tady 10. OK, takže nestíháme. Kukuřice není. Tortillas jsou. Tady žába kukých je. OK. Zlato. Zlato je? Kolik odvážíme zlata domů? Neodvážíme zlato domů. Dobře jim tak.
Jo, počkej. Ne, dobrý. To jsou všechny. Aha, ok. Kde jsou ty, co vozíme? Tady. Booknot. Ok. Tohle je fakt pitomně udělaný přehled. Nejde to odfiltrovat, nejde to nic. Seřadit. Tohle je ta, kterou vozíme z nového světa do starého. Ještě něco vozíme z nového světa do starého. Bucnot. Hledejte kombinaci bucnot. Bucnot. Tady. OK. Jo, kafe vozíme. OK, kafe děláme. Kaučuk děláme. Látku vozíme. Rum vozíme. Bucnot. Další rum vozíme. Další látku vozíme. A kafe vozíme zpátky. Takže tady přidáme zlato. To je klipr? Klipr, OK. Já jsem tam chtěl dát tu cargo ship, co? Víte co, my to uděláme asi. Problém je ale, že tyhle suroviny, které jsou na... Už jenom ta představa, co budu muset teďka dělat. Protože ta hra to neudělá za mě. Hele, on se to dá přejmenovat. Aspoň, že se to dá přejmenovat, ale není tam žádný filtrování, žádný řazení, nic. Už jenom ta představa, že ta... Hra to neudělá za mě, mě normálně triggeruje. Tak, my přidáme tohle a když mi to odebereme, tak ta loď s tím nákladem, který má, prostě nedojede do toho cíle. Ona se zastaví a čau. Mě zajímalo, kde je. Můžeme ji nějak jako najít. Ale my to akceptujeme. Jo, a on teďka nabere znova to další stejné množství. I když už ona bude mít to množství, které mají v té obchodní cestě. Jo, on se rozjede, boom, čau. Hele, no krása, to nám vyšlo, ale to jsem chytrej, to jsem udělal schválně. Tak, a ty pojď sem. Můžu tě nějak vyhodit z té obchodní cesty, hledat takhle, co? Tak. A naložíme, počkej, stůj. Tady nalož zlato. Všechno. Unload. Tak, ok, se tohle. All ships in this route have been paused. Paused. English. Paused. Ok. Tak. Zase odjel. Vyhodili. Tohle mě štve. To tady není. Já to nemůžu postavit. Já to tady nemůžu... Jo, ještě jsme neodemkli tohle. Sakra. Já tady nemůžu postavit... Tady, když jsem slepej.